Jak to myslíš, že e-shop půl dne nepojede? Teď zákazníci nás zabijí. Ale ajťáci... Honzo, to máš tak neschopný ajťáky. Před měsícem jsem ti říkal, že ten e-shop je časovaná bomba, ale ty mě pořád nutíš nějaký jiný projekty. Keci. Máte hlídat naše systémy a to jste neudělali. Mám tam asi 1 000 000 notifikací denně. To se mi snad zdá. Vypadněte odsud. No čau, ty vole. Špatně se mám, ty vole. Zase nám spadl e-shop. A to jste nevěděli, že hrozí výpadek? A to máme křišťálovou kouli, ty vole. No, my ji vlastně máme. A co to pomeleš? Máme Quidio. Co? Quidio. Co to je Quidio? Hele, klid. Podívej se, každá firma má výpadky, to je normální. Otázka není jestli, ale kdy něco spadne. OK, a? No, takže akorát musíš vědět, kdy výpadek hrozí. A pak mu můžeš předejít. Nebo když nastane, tak ho rychle opravíš. A tohle umí to vaše Quidio, jo? Přesně tak. A proto si ho pořiď do své firmy taky. A už nikdy neřeš, co se stane, až to spadne.